Dej mu tam něco. Mám jednoho kámoše, jmenuje se Filip. Je tady teď se mnou, vole, nemůžu se mýlit. Všichni se mu smějou, že je mentalista. Ale aspoň není jak roh, vole, mentalista. Přesto má, vole, věci kolem a neví dojem. Neví, kam by mohl se svýma drogama dojet. Možná bych chtěl v těch dostřelit, možná taky neví. Možná je zmatenej, možná je to taky debil. Možná je jako koksim, já si ten nos nekoksim. Nezapomínám na ty lidi, kterým pořád věřím. Občas jsem takovej, takovej, jaký jsem já. Občas jsem sám se sebou si povídám. Ale tě klidně, 2 ráno, 3 ráno, 4 ráno, 5 ráno, 6 ráno, nespím s kávou. Piju jí tady furt, ale ještě, kerky. Ještě, okej, takže fajn. Metalista má nějaký kerky. Pro něho to asi budou kámo šperky. Má je na ruce a je z toho šťastný. Já zatím žádnou kerku nemám, ale taky jsem šťastný. Občas taky nevím, co ty kerky znamenají. Ale po tom, co sleduju Prison Break, tak bych to měl vědět. Občas je to třeba cesta ven z tvýho těla, aby sám věděl, co máš někdy dělat. Když občas nevíš, kurva, a jsi taky ztracený, tak třeba ti to jednou pomůže, pak ti ukáže směr, pak možná nebudeš takovej stejný kreten nasraný, jak občas jsem byl. Já občas po nocích taky chlastal jsem, občas jsem nechtěl chlastat, občas jsem se choval tak divně, taky podle sebe všechno jsem to chtěl skládat, tak na sebe, aby mě to aspoň někdy napadalo, aby mě to do sebe, kurva, jak pucle zapadalo. Bum. Dobrý konec.